Tak, zdarec. Dneska máme 7.9. Máme dneska sraz s testerama. V rámci toho jsme udělali závody. A bude se závodit na největší rybu. Na největší rybu a délka závodu bude 24 hodin. Podle rybářského řádu. A bude se soutěžit jednak o tenhle krásný pohár. Putovní a další ceny, ale hlavně doufáme, že si to užijeme. Máme teďka trošku horší počasí, trošku se to tento víkend zkazilo. Máme lehce zataženo, no těžce zataženo, ale jenom lehce prší a uvidíme, snad to trošku vydrží to počasí a všichni si ty závody snad užijeme a ten sraz hlavně. Tak jo, tak zatím čau. Mokrá, vynulovaná. Máme něco kolem 2. hodiny. Zatím byly vytažené 4 ryby. Zatím největší teda 10 kilo. A to teda šéf, boss, vytáhl. Se mu podařilo naši testovací novinku. A nyní čekáme, co přijde dál. Vidíme. Počasí se trošku zlepšilo. Zatím není to tak strašný déšť, který nás potkal asi před obědem nás potkal celkem těžký déšť, hodně pršelo a potom se teda podařilo krásného kapra vytáhnout. Tak uvidíme dalšího vstupu, tak zatím dar.
aby tam neměl ten pátor. Ten se ti trepote. Nemá to radu prdele. Malý hajzlíku. Je to furt jenom pípa. Co je, to je kurva. No bych chytit kurva rybu je mocná. Kdo se dal tu vodu a chce plavat? Jsi zajebaný jak... Tak dobré ráno, máme neděli, máme zase deštivé počasí, takže třeba se to rozjede opět, ráno už 5 hodin první ryby, no po 5. hodině, nějaké 3-4, zatím teda největší kapr měl 18 kilo, s tím ale že včera co se dělo kolem večera, respektive ještě předtím, než zapadlo slunce, tak to tady bylo neskutečné, tady se to rozjelo. Bylo tady asi během 3 čtvrtě hodiny tady bylo vytáhlých 5 ryb, s tím, že měli jsme potom vlastně fotku triple, kde jsme teda dali ty největší ryby a pak byly ještě dvě menší ryby, ty jsme teda pustili, aby nezahvazili ve vaničce, protože tady to bylo opravdu divoké. Zdalávali jsme jednoho, ty jsme pustili druhého a najednou to přišlo. A jenom jsme létali kolem prutu. Takže zatím to tady tak šlape, za chvilku máme konec, asi nějaké 2-3 hodinky. Tak uvidíme, co ještě přijde. Tak zatím dár. Tak, máme 9.30. Končíme. A kluci se teďka dochystají a uvidíme, jak to dopadne. Tak zatím čau, u vyhlášení. Záběr. Tak jsme ještě rybu po termínu, po limitu, ale už jsme mu nevážili, jsme ji rychle vyfotili a pustili. A jdem teď na to vyhlášení.
Dámy a pánové, chcem vám teda poděkovat, že jste se zúčastnili našeho srazu. Já jsem chtěl takový malý závodu. Jsme rádi za vaši účast. Škoda, že tady nejsou ti, kteří tady měli být, nemohli dorazit. Ale musíme vyhlásit teda výherce takových malých závodů, které byly na 24 hodin, a to s rybou 18 kg, kterou vyhrál teda jako šéf, a mu musíme zatleskat. Chlapi, děkujem! A jelikož vyhrál, tak tady je pro něj taková cena. A cena, kterou bych mu chtěl teda předat. Chtěl bych pogratulovat. Děkuju. Je trochu na zákrm. Jo, děkuju. A předat slovo výherci. Tak, já vám děkuju. A druhé místo. Jo, já vám děkuju, ale tuhle cenu jsme pořídili pro testery, takže musím předat druhému, což je Martin, přichystal. Naprém 9,8 kg, tak pojď předávání pohár. Gratulace. Tady máš pěločko na zákrm. A můžeš si posadit. A teďka jsem chtěl dalšího, což je Jiří Varaďa, který dostane jeden takovou drobnost. Ať se naučí konečně trošku hydrovat a trošku aj popičky. Jiříku, to dobrý. Jo, ten je kapra 7,8, takže tam to bylo přes ten závěsů. Kolik? 8,2, no, takže tam jak to bylo, to je o kiličko. No já vám děkuju všem za účast a doufám, že příští roce sejdem ve větším počtu. A ještě jsem chtěl poděkovat jakože úplně všem, ale teda úplně na finále Atilovi za to, že chytl aspoň toho jednoho posledního, kterému bych zatleskal jako a nebyl a chytil jako. A děkujeme. A doufám, že příští rok v větším počtu.